Na Pražském hradě zás páni se vadili, jak by ty chardisty, jak by je zhubili, jak by jim přetnuli žílu u pytlika. Pozvali na radu starého četníka, že četník starý byl, věděl a vyznal se, znal jednu písničku vrzanou na base, tu přehrál, zaspíval, páni se vzbudili, Tomince nabili, v ostatní zavřeli. Sedí ve vězení Dinsbir a Šabata, Lederer, Havel a Bednářová Ota, inženýr Petr Úl, manželé Němcovi, Bělíková, Malý, Benda a dál kdo ví. Na Pražském hradě zás páni se vadili, zda to tak dobře je, zdali nechybili. Nejvyšší pán povstal, ramena si protáh, já bol těž zavretý, a kam som to dotáh. To právě to je to, řek jeden s pochybou, byl si ve vězení, teď si státu hlavou. Jestli bychom na to neměli mysliti, že je to riziko někoho zavřití. Sedí ve vězení Dinsbir a Šabata, Lederer, Havel a Bednářová Ota, inženýr Petr Úl, manželé Němcovi, Bělíková, Malý, Benda a dál kdo ví. Na Pražském hradě zás páni se vadili, že teda co kdyby chartisty pustili, že by jim koupili jízdenku do Číny, pandasku, baťoch a prachové peřiny. A tak tam na hradě pořád se vadějí, do hlavy lejou rum, potom se motají. Bojej se sluníčka východu, západu, jako jim chartisti přinesou úrodu. Sedí ve vězení Dinsbir a Šabata, Lederer, Havel a Bednářová Ota, inženýr Petr Úl, manželé Němcovi, Bělíková, Malý, Benda a dál kdo ví.